Ahoj, vítám vás ve speciálu na 40 odběratelů, kde vám řeknu, jak dělám videa jako na YouTube, jak je dělám a pak je dám na YouTube. Předem bych chtěl poděkovat mým 40 odběratelům, fakt si to vážím. Už jich mám, myslím, 41. No, tak děkuji všem 41 odběratelům. Fakt si to moc vážím, díky. Takže bych mohl říct, jak dělám teda ty videa. Takže budete potřebovat Fraps. Budete potřebovat Fraps, kterým to natočí ten. Fraps natáčí jenom hry, nenatáčí plochu a tak. To natáčí třeba Cam Studio, kterým teď natáčím já. Takže zapneme Fraps, mě trochu déle najíždí. Nevím proč. Není to tím, že natáčím teď, ale nevím proč. Tak, Fraps se dá stáhnout, registrovaná verze, full registrovaná verze. Třeba z ulož to napíšete Fraps Retail Version, Fraps Cracked, Fraps Registration, no tak a najdete plnou verzi. Takže, jak se vám zapne Fraps, já mám verzi 3, 4, 5. Teď je myslím nejnovější 3, 4, 6. Takže, tu máte hlavní tu stránku, generál tu necháte tak, jak to máte. Tak tu máte FPS, tu jsou ty snímky za sekundu. Tady tohle, to je jakoby vaše plocha. Tu máte, kde chcete ty FPS, v levém horním rohu, v pravém horním, dolním a v levém dolním. Já to mám v pravém dolním. Když dáte hide overlay, tak vám FPSka nebudou vidět, takže nebudete vědět, jestli točíte nebo ne, to nedoporučuji odškrtávat. Dále movies, to už jsou rovnou ty videa, takže tu si vyberete, kde to chcete uložit, ty videa to mám v Dčku a Fraps. Pak máte view, tam se podíváte do té složky rovnou. Tady capture, hotkey, tu máte jakou klavesou to budete zapínat a vypínat, já to mám na F8, protože ve většině hrách se nahrává hra F9, takže byste se mohli splést. Pak kolik FPS chcete, optimální rychlost je 30 FPS až 25, takže to je normální rychlost. Když máte 60, tak to je samozřejmě lepší, ale má to taky dvakrát více giga. Jinak u Frapsu je 1 minuta 1 giga. Takže když natáčíte 10 minut, tak 10 giga máte pryč. Takže si nechte nějaké místo v rezervě. Dále, pokud máte Windows XP jako já, takže tu nebudete mít rekord z mikrofonu, to většina lidí neví. Takže je tu rekord sound, to nahrává zvuky, ale z mikrofonu ne. To potom musíte nastavit, to vám teď ukážu ještě. Full size, to je jako, že to má plnou velikost, nerozmazané nic, half size už je rozmazané, nedoporučuju. Pak máte screenshot, to jsou obrázky, to je jasné snad všem. Takže pokud máte XP, tak si musíte vjet dole zvuky. Pokud máte Realtek jako já, tu si jedete do správce zvuku, dáte směšovač a musíte zaškrtnout mic volume pro mikrofon, pokud chcete nahrávat mikrofonem, a stereo mix, pokud chcete nahrávat zvuk jako ze hry. Takže ještě potom tu je, jak máte zvukové efekt, teď nevím, ve směšovači, jo. Pokud chcete bostnout mikrofon, abyste šli hlasitěji slyšet, tak si musíte dát, teď nevím, ne, tady, jo, dáte rearping in, dáte ty tečky a dáte microphone boost a máte to. Pokud máte XP u Windows 7, to je hodně jednodušší. A pak ještě, když máte XP, tak jde zvuk strašně slyšet překřičeně. Takže musíte dát zase ten zvuk, nastavení hlasitosti a wave si musíte snížit pod polovinu. Doporučuji to dát tak na mezi těma dvěma předposledníma. A zvuk ještě ve hře si snížíte, aby vás šlo slyšet, protože si to dejte tak na málo a pak, abyste šli slyšet dvě prostě. Takže, to by bylo k Frapsu a můžeme se rovnou dostat k natáčení. Takže, mám tu ten Fraps, jo?
zminimalizujete si ho, zapnete si hru, kterou natočíte. Teď nevím, protože točím, budu točit tím a tím zároveň. Takže nějakou nenáročnou hru, například Minecraft třeba. Nenáročné. Na grafiku není to moc náročné, ale pro někoho možná jo. Ale u mě ne. Optimální počet snímků je 25 až. Pokud máte po 25 nebo po 24, tak už se vám hra seká, laguje. Což nedoporučuji. Pokud budete mít po 25, po 24, tak si snižte detaily. Dobré. Play offline. Tak tady vidíte, uvidíte žlutou číslovku, to značí, kolik máte snímku za sekundu. Říkal jsem, optimum je prostě 25. Takže pokud zmáčknete F8, začne se nahrávat. Počkejte, já zatím vyberu nějaký svět, já nevím. Jsem si tu něco tvořil, no. Tak dám třeba New World, nevím, co tu je vůbec, jo, takže nevím. No, něco tu mám. Takže zmačkneme F8. Co mi to naloguje? F8 a FPS se vám sníží na to 30, na těch 30. Vidíte? Takže budu chvilku nahrávat, něco zničím. Mám too many items, takže si můžu něco vzít. Já nevím, polijeme tu vodou, lavou něco, vlastně lavu už mám. Vůbec nevím, co to mám za svět. Obsidian vyrobím. Jo, no nevyrobil jsem ji, no. Prostě točíte, mluvíte do toho. No, no, ještě chvilku. Podle mě se tohle video bude lagovat, mě se to nelaguje, ale na YouTube, protože natáčím tím Cam Studiem, toto není optimalizované pro natáčení her, takže se to tam bude asi trochu sekat. Dobře, takže stop nahrávání, F8 zase. Zase se to zežloutne, když to zežloutne, to znamená, že už se nenatáčí, vypneme hru. Uložilo se nám to do Fraps videa a pak si zapnete stříhací program, nebo na úpravu videí nějaký program. Buď je to Movie Maker, Pinancle Studio, Camtasia, sice nevím, proč ji tolik lidí využívá, ale já ji nevyužívám vůbec, já využívám jenom Movie Maker a Sony Vegas. Movie Maker má výhodu, že rychle se zpracovávají videa, ale kvalita není moc dobrá. A v Sony Vegas kvalita super, ale jedna minuta videa se rovná 10 minut vytváření videa. Takže 10minutové video máte za hodinu a půl a toho máte za půl hodiny. Což je výhoda u Movie Makeru a za Sony Vegas kvalitnější. Takže Sony Vegas zapnu. Movie Makeru asi všichni umíte, takže to bych vysvětloval zbytečně, bych řekl. Možná se i něco naučíte nového. Protože já mám obrazovku 4:3, čtverec. Možná to vy nevidíte na YouTube, protože tam to je 16:9 a vám právě ukážu, jak to udělat bez černých rohů, abyste to měli. Protože většina lidí má černé rohy. To má z toho, že neví, jak to udělat, aby se to roztáhlo. Takže dáme Fraps videa. Tady máte průzkumník, jo? Počkat, prvně vám řeknu nastavení. Takže dáte nastavení projektu, nebo nový. A tu máte širokou škálu těch nastavení. Jinak mám Sony Vegas 9. Doporučuji HD, jako má plno lidí. 1080p to hodně zabírá, to nedoporučuji moc. Pokud máte krátké video, tak jo, ale pokud máte 10 minut, tak nedoporučuji. Dáte HDV 30p, to je 30 fps. Natáčeli jsme ve 30, tak tam je 30, kdybyste natáčeli ve 25, tak dáte 25. Je to sice jedno, ale pak se to může být třeba tak trochu trhané. Dáte tak těch 30 fps. Můžete začínat všechny projekty s tímto nastavením, to asi víte. Tak dáte OK, máte už jakoby tu obrazovku.
Takže potom máte průzkumník dat, tam, kde máte to video natočené, je to vám ve Fraps video. Takže to jsme natočili ten Minecraft, hodíme ho tu, má přesně 59 sekund, skoro minutu. Takže to je ten Minecraft. Ano. Tak a teď jak to udělat to 4 ku 3 na 16 ku 9? Já nevím sice proč to mám už hned 16 ku 9. Je to tak, že dáte tady takový bod panorama ořez, nebo co to je? Dáte to. A dáte zdroj, anglicky nevím jak to máte, pokud máte anglickou verzi. Dáte dodržovat poměr stran a dáte ne. A roztáhne se vám to přes celou, úplně přes celou obrazovku, přes celý 16 ku 9. Tohle a dodržovat poměr stran ne. Nevím, proč jsem už to měl teď roztáhnuté. Nevím, Minecraft jsem, nevím. No to je jedno, už víte jak to roztáhnout. Jestli jste to tu neviděli, no to je jedno. A mohl bych vám ukázat, jak děláme i intro, nějaké jednoduché. Dáte generátor médií, text, hodíte tu nějaký. Napíšete tu, třeba to napíšu, let's play. Jo, můžete tu vybrat. Jako, typ písma, velikost, tučnost, jo, tady nebudu vysvětlovat. Barvu, dám tu, barva pozadí, to bude třeba modré. Tak, můžou být i stíny a tak dále. A dále si dáte tady filtry FX, to jsou efekty. Dáme třeba swirl. A dáme maximum swirl, hodíme tu. Na to přetáhneme. Tu, vidíte tady. To je ten swirl a my s ním pohybujeme. Takže dáme ho na začátek, tady odkud má jít. Tady je část toho záznamu. Takže ho posuneme třeba tady. A tady bude ten cviril. Tady. Tak. Tím se to tak přijalo. Tohle připojíme tady. Tak. A. Vidíte? A máte to. Pak začíná video. PSK se vám sníží na tom. Vlastně lavu už mám. Jak můžete vidět, vůbec nevím, co to mám za svět. Tak, to by bylo k tomu tak vše tady. Takže to označíme dvojitým klikem. Hodíme. No, aby se mi to dlouho nerenderovalo, protože to má přes minutu, 10 minut by se mi to renderovalo. Takže to trochu zkrátíme. O hodně zkrátíme. To tak. Ježiš, 10 sekund, jo. Protože fakt já... to je jenom pro ukázku, víte. No, tu se nám to celé neudělalo, no to je jedno. To musíte už prostě pak už udělat, to je tam pro ukázku, dáte soubor, renderovat jako. Tady dáte 6 MB za sekundu, 720p, tu musíte dát VMV format, to je Windows Media Video. Protože to myslím, že je nejkvalitnější a nejméně zabírá. Minuta videa zabírá 47 MB. Což je docela málo. No teď tohle. Jak si to pojmenujete, třeba další let's play. Uložíte to na plochu, třeba. Vidíte. Bude to docela dlouho, takže si hodíme zatím YouTube. Jak se to potom bude zpracovávat dál, jo? Takže dáte YouTube. Tak, máte YouTube. Dáte nahrát. No ještě nemám to video, že? 32%, počkáme si chvilku. Vidíte, 10 sekund fakt trvá minutu. 10 sekund, minutu. Podle toho ještě jak... No, prostě je dlouho. V Movie Makeru fakt půl hoďky. Buď fakt nechcete mít ty černé rohy, tak to udělej tak, jsem říkal. Od panorama ořez a nedodržovat poměr stran ne. Mám to přes celou.
pokud jste to natáčeli, ovšem 16 ku 3, teda 4 ku 3, ne, v 16 ku 9, potom to už by nešlo roztáhnout, protože jste točili jakoby 16 ku 9 s černýma rohama. Tak, už to bude. No, 98%. Zda nenatáčím dlouho? No to je jedno, jestli natáčím dlouho, mám ne už na omezeně. Tak dáte otevřít. Máte tu pěkně video, 16 ku 9, roztáhnuté, vidíte. F8 a FPS se vám... Tady máte 30, video. Na těch 30, tak jsem hrál, vidíte. Sony Vegas pak ukončíme, křížek. Chcete uložit změny, teď nechci uložit nic. Tu máte to video 10-sekundové, 5 MB, 6 skoro. Pak dáte ten YouTube, dáte nahrát video. Vyberete si ten soubor, teď ho nebudu vybírat, protože nechci nahrávat. Ale můžu vám ukázat, co tam bude. Tam videa. Počkejte, dám nějaké video, dám upravit. Tak, jak budete nahrávat, tak tam budete mít název, to jak se to bude jmenovat, takže tam napíšete třeba Let's Play na Magi, na Vovko Part 1 třeba. Popis, tu dáte popis k tomu videu, třeba jako já. Značky, to je nejdůležitější část, bych řekl. Čím více značek, tím více lidí vám to shledne. Když tam napíšete informačka Č2 a napíšete tady do YouTube informačka Č2, tak vám najde to vaše video. A když tam napíšete 100 značek a napíše vám někdo klidně jenom 3 slova z těch značek, co jste tam napsali, tak vás najde, což je určitě výhoda. Pak kategorie, tu si můžete vybrat z mnoha kategorií hraní her, protože dělám let's play na hry, že? Pak máte ochrana osobní údajů, dáte veřejné, aby to viděli všichni, a pak ještě tam je poslední informace a to je licence, doporučuji standardní licenci YouTube, a pak dáte uložit změny. Pak se vám vyrenderuje video, uploadne video a má to na YouTube podle rychlosti internetu. Já mám rychlost 100 kB za sekundu jako upload, takže se mi to uploaduje docela dlouho. Stavování mám 300 kB, mám to docela pomalý. Tak to by bylo tomuto všem, k tomuto tutoriálku na Let's Play je vše. Jinak budu točit samozřejmě Pacific Assault Medal of Honor. Asi zítra natočím Alien Farm, nevím, protože zrovna Dominion 1000 ten není často na Skypeu. Uvidíme, jak to uděláme. Takže jinak děkuji fakt všem 41 odběratelům, fakt jsem to nečekal. Moc si to vážím, fakt díky. Takže ještě tu nám všechny odběratele. Fakt všem tady děkuju. Nechci to vyjmenovávat, už je fakt 40, to by mi trvalo trochu déle. Tak fakt děkuju všem. Snad vám tento tutoriál pomohl. Snad. A to můžu vypnout Fraps. Tak zase někdy příště a ahoj.